Ale lidi, tady je Matt a já vás vítám u dalšího zápasu. Já už to ani nepočítám, protože těch dílů z FIFA už bylo tolik, že fakt se v tom už ztrácím. Ale každopádně je tu čerstvý díl. Ještě si užívejte jedno video denně. Brzo vám to skončí. Jinak, já nevím, proč jste psali, že Luis Gustavo byl špatný nákup. Mně se s ním hraje dobře, já ho mám rád celkem. Takže vůbec si nemyslím, že to bylo nějakým způsobem špatný. Ale tak, věc názoru. Už bych si mohl upravit tu sestavu konečně tak, jak má být, že jo. Ale já jsem strašně línej, takže to mluví za vše. Tak dneska máme šanci a Spliquetovi. Varan. OK, to by šlo. Ale Ginky nadáme od začátku. Pak dáme. Tak, počkej, když bude na pravý, tak to bude mít na centr, ale já to chci na střelu. Ne, já chci, Hazard hrál strašně dobře na té lajně. A tady bude hrát Benteke. Uvidíme, jak se předvede. Prčit, nebrň. Ne, data. Tak, telefon stišený, protože mi tady otravujou všichni, to je šílený. Je půlnoc a všichni otravujou. No, sestavu takhle, to jsem spokojený. Jo, to bude dobré. 13 se si vybral, chlapče, ježišmarja, to jsem nechtěl taky kopnout. 13, takový nešťastný číslo, jo. To je špatný. 13 nemáme rádi, ne? 13 nosil Míša Balak, tu nesmíš nosit. No ne, sranda, sranda. Balak jako blak. A to byla sranda. Benzemu jo, koupili. Tu jo, chlapáci posílili. Posílili s Benzemou. Tak to uvidíme. Koho koupil vůbec Real? Jak teď zapomněl jsem. Ale vím, že koupili Gitsiho. Za 58 mega. No, no, chtěli toho. Chtěli Hazarda, ale... Já jsem chtěl hodně, no. Ty vole. No ale Benzema se tam blízknul hezkou ránou do tyče, ale to mě nezajímá mě. Čo, tady mám Gereta na lajně. Klišo ho nestíhá. Benteke tam dobře nabíhá. Matu jsme, o, to neprojde, nevadí, nevadí, to nevadí, mě nevadí, že to neprošlo. Hezkýho koňára dostal, složil se tam jak pitlík hašlerek. A Benteke se trefil, 14. minuta, debutový gol. Tak jako měl to na podnose, že jo, nevím, kdo mu to tam nacentroval, Mata, Mata, ale prosadil se gólově. Krásně, Benteke, 14. minuta, 1-0. Vám říkám, že to byl dobrý nákup, uvidíte. Ohohoho, co zkoušíš, Karime. Ale je fakt hezký, že některé přestupy jsou... Fakt jako z real lifeu, když si to vemete, tak o Benzemu taky stál Manchester City. Ale fakt jenom některý. Van Gilken. Bale a Spilicueta, hele zase na Bentekeho. Bro. OK, teď jsem se nějak zasnil do té hry úplně. Já jsem hlavně přemýšlel, proč jsem vám chtěl něco říct a úplně jsem na to zapomněl. Mám v okno, to nevadí, ale... Hrozně jsem chtěl poděkovat za ty lajky a hlavně to sledování u toho dílu s těma přestupama, protože to jsem fakt nějak nepochopil, co se vám na tom tak líbilo. Wow, to bylo bombový.
Fakt jsem to nepochopil, protože to by mělo strašně velkou odezvu, ten díl. A ještě jsem chtěl to mluvit o tom, že zase tam nějaký inteligent napsal, že mám upravený střely a nějaký takovýhle píčoviny. Ale nemám tyva, to, že dám tyva jednou za tři zápasy dělovkou gola, to ze mě nedělá žádného čítra, ty vole. Já mám prostě zápasy, kdy mi občas nesedne nic a občas, kdy mi sedne prostě neskutečně. Takže jako v tomhle nevidím problém. Ale já furt tady budu tvrdit, že to nemám a pak se najde nějaký. A jej, co bude tvrdit, ale more, ty to máš upravený, ty jsi hrozný cheater. Ale většinou to jsou noví lidi, jakože nový člověk, co se přihlásí k odběru, kouká a hned píč. Ne, sranda. Já už jsem proti tomu imunní a už mě to vůbec nějak nezajímá. To nakopnu s Bailem úplně bleskově. Mata, takovou cucku. To mám taky upravený, že jo? Proto jsem dal takovouhle cucku, že jo? Proto mám sílu střelu. Sílu střely, nebo jak jste to tam psali. Mám sílu střely strašně velkou, viď? No? Proto jsem dal takovou cucku. Ano, a nepřesnost, že jo? A proto jsem to dal Hartovi do rukavic. Ano, ano, všechno mám. Ne, já jsem si řekl, že to řešit nebudu. A prostě, jestli to tam chce někdo tvrdit, ať si tvrdí, ale furt tam je x lidí, kteří tvrdí úplně opak, takže jsem rád za ty lidi, co tvrdí ten opak. Jsou moji homies. Trošku. Ale to je jedno. Každopádně, máme to hezky rozehraný, doma první zápas. A hned 1-0, uvidíme, jak to dopadne do konce. Každopádně, 3 body musí zůstat na Stamford Bridge. A hlavně jsem zvědavej na odpověď Santos, na tu nabídku ohledně toho Neymara. Protože to si myslím, že byla strašně srandovní nabídka. A tak uvidíme, jenom je to for fun, že jo? Teď mi to nesedlo brutálně, ale ta narážička. Dobré, mám Baila, pošlu Ramiho. Byl centr, jsem ho dal sice paráčkem, ale koukejte, jak to letělo. Úplně do killu. Mám docela v pohodě hráče, ale tak jistotka. No nevím, jestli tak já Bentekeho nechám, celý zápas. A já budu točit útočníky vždycky po zápase. Příště půjde Auba, a pak Fernando, a pak zase Benteke. Teda doufám, že přijde nabídka na Fernanda. Já ho mám na listině přestupů, kdyby někdo psal, ať ho prodám. Mám ho na listině, ale nikdo ho nechce, takže je mi to líto, ale musíte se s tím smířit. V momentě, kdy jsem si to chtěl hodit do strany, tak už byl balon metr od nohy. Ou, druhá tyč, tyve, dneska na mě, dneska u mě stojí duch Stamford Bridge, protože jinak to nechápu. Brání docela prachmizerně. Ale teď to tady vykombinuju, protože pošlu to na matu. Ten tady pošle Edena. Edena rychlíka. Benteke mohl druhou hlavou zvýšit vedení. Tyhle, to je hlavičkář. Kolik vůbec má centimetrů, tyhle, ten týpek? Prudká hlavička, fakt že jo? On má 192, ty vole, takže já nepotřebuju žádného vysokého útočníka, já mám ty vole, 192 cm je už dost na hlavičkáře. A ještě má ten potenciál, tu speciální vlastnost, prudká hlavička, takže to je v pohodě, ty vole, už nepotřebuju žádného dalšího hlavičkáře, jak jsem se scháněl minulý zápas. To je v pohodě, super. Uf.
Nigga, nigga. Holy shit. Nebudem spěchat, ale hodím to dole na aspy. Jo? To se moc nepovedlo. Hele, máme 14 minutek, takže... s tím něco musíme udělat. Ale bacha na benzemu, bacha, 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 Čechino, tam pojď, to si mohl mít, tam mohli jsme ušetřit čas, proč bys to chytil do rukavic. A pošli Marina, o, dobré, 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 dobré. Pouštěčka na Vginkena. Ty já nevím, nemám komu. To bylo zamotaný, tam měl už střílet, ty já nevím, už z třetí nahrávky. Od toho Marina už se to mělo vystřelit. Teď dostaneme gola, bude to moje vina, proč budu nasranej, že jsem to nezakončil. Rami, ty vole, co to bylo? Ještě, že ten Benzema je tak křivej. Ne, dělám si srandu, ne, že mi budete zase hejtovat, ani proti nikomu nic nemám. Marin? Ne každý balon, co letí do vápna, musí být golovej, ale máme 3 body. Ale měli jsme hodně velký štěstí, hodně velký štěstí. Benteke, jdeme už zápasu. Touré, proč Touré, ty ve zhodnocení 7-7, co tam udělal? Nevím, ale jo, hezký, bereme 3 body. A teď uvidíme, co nám odpoví se Santosu. Odmítnuta, nedávno, to si děláš kozy. Ale počkej, co když zkusíme... Neymar, ale co když zkusíme... že vám dáme Oscara. To by mohlo, ne? To je jako fajn, ne? Jako chlapi, ne? Co? Neudáme tak chlapi? Tak co jsem zvědav. Odepíšou ještě teď. Hele, Fernando Torres. Ty je 9,5 mega, tak běž, Ferdo. O Atletiku jsem mluvil i ve skutečnosti, tak máš dveře do kořán, můžeš jít. Tak jo. Nabídka odmítnutá, jo. Takže já vám dám Oscara. Těch 9 mega k tomu. Jako nerad jsem pustil Fernanda k vodě, a, protože je to můj oblíbený hráč. Jo, ale... co se dá dělat? Že hráč přišel do týmu teprve nedávno a není k dispozici. Co to meleš? Jak nedávno? Jsi hrozně velký koňomrt. O, ne, to bychom byli v mínusku. Ale já bych mohl obětovat ty peníze na ty přestupy, protože když si to vemu, tak Oscar taky bude mít nějaký plat, ne? A asi ten zápas s Evertonem přesimu a určitě i ten s tím Tottenhamem, protože já nebudu hrát zase s Tottenhamem. Když jsem hrál s Tottenhamem nedávno. Vlastně díl před, a to se mi fakt nechce, aby jsme hráli furt s jedníma těma týmama. To ani vás nemůže bavit. Počkej, já dám nejdřív nabídku. A já ho chci, Neymara. Kde to je? Úspěšná, neúspěšná. Tady neúspěšná jednání. Ještě 2 mega ti můžu přihodit, to je dobré už, ne? To už je dobré, ty vole. 2 miliony, skoro 3. Protože...
Ještě tady srazím 60, 50, 40 tisíc. Ty už je velká cena, ty vole, to i kdybych prodal toho Oscara zvlášť. Já to schválně zkusím. Ačkej. Já to zkusím, tak jako stejně ho moc jako nevyužívám, mám Matu a mám Marina, takže, a on je strašně drahej, takže jako má velkou cenu, Oscar, takže bychom ho mohli eventuálně střelit. Nadějný talent, jako co mám dělat, já nemůžu mít milion týmu, milion hráčů, ale když potřebuju, tak když chci lepšího, tak si koupím lepšího, ne. Teď měl hrát správně Auba, no, ale vyhráli jsme, Luis Gustavo se zranil. 7 dnů. Ty jste chujové. Nechci. Tyba, tak ať si jde ten koňomer, stejně budu hrát už jenom asi 38 zápasů. A to už s tím stejně moc nic neudělám, takže jestli chce odejít, tak ať jde. Já už tady nemůžu pěstovat žádný talenty, když už nemám tak daleko. Dobré, tohle odsimuluju s dovolením, protože fakt odmítám hrát další zápas Tottenhamem. Ty vole, 4-0. Prosím, už ho kupte. Kupte si Oscara. Golovej. Ty vole, kupte si někoho. Cena vzestupně. Nemám tu už nikoho, koho bych rád takhle prodal. Ale já chci ty vole toho Neymara. A ty mi jako nedáš tolik. Ještě ti můžu dát 805 euro. Zase nechtěj. Ne. Jo, kdyby koupili Oscara, tak budu mít, nevím ale za kolik, že jo. Ježiš, tak si ho sežerte, a je tu ještě někdo, kdo by stál za koupy, nevím. Jasně, Messiho, Messi. Má zhumulost, já nevím, mám 14 milionů nebo 6, 12 milionů dokonce. Isla, neznám Isla. Willian, to bychom mohli, protože on tady je, že jo, v Chelsea, takže určitě ho zkusíme. Počkej, já tady někoho dám. Já tady dám někoho za těch 8 mega třeba. Ne. Sedím je ucho pod těma sluchátkama už. Bernarda ne? Počkej. Benayouna. Hej, Benayoun má takovou hodnotu. Ještě 3 miliony. Ještě 1 milion, tak 2 miliony. 12 milionů a Benayouna k tomu. Myslím si, že solidní nabídka. Baby, co baby, vemeš to? Počkej, než oni se rozhoupou, tak už je konec přestupovýho vlkna. Důvodem je, že nemáme zájem o hráče, kterého jste zahrnuli. Ty vole. A koho ti mám asi dát, ty frajere? Bernarda. Je tak já mám tam Bernarda. Ne, nemám, ne, nevím, nevím ještě pičovaně. Ferreiru, okej. Marina vám moc nechci dávat za něj, za tady toho hráče, za Williama. A tak možná by to šlo, ne? Nebo Kehila, nebo Marina, nebo Kehila. A nebo Eto, kolik stojí Eto? Kolik bude stát Eto? To by taky měl přijít vlastně do té Chelsea. Někdo psal, že už jsou, že už je na letišti, tak že už je v tom Chelsea tom stanu. A plánuje podepsat smlouvu. Jako na rok, kdyby přišel, to by bylo fajn, ne? Kolik 60 tisíc, to ti dám, ty vole. Já ti dám 10 mega, takhle. 32 let, ale tak ukončit kariéru u nás může, ne? Hráš na jednu sezonu, někdo to psal i na Chelsea stránce.
Ne, to nestihnu vyřešit. Do prdele, to jste mi nemohli říct hned, už to nestihnu vyřešit, takový peníze já mám. Tyhle, já se můžu i dovolit, ale... To nestíháme, no. Pojebaný hodiny. Počkej, potřebuji 12,5 mega. A mě stejně nebude stačit plat. Tak si ho strčte do zadku. Chujaris. OK, já to ukončím. Příště tu máme zápas proti, proti Southamptonu v Capitals. Capitals? Kapu. A uvidíme. Ale Neymare, ty přijdeš k nám. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.